Ahoj, moc vás tady všichni vítáme. Rádi bychom vám tady spolu s Peťou představili novinku, která se zrodila, a to je projekt Prohlédni vesmírnými záležitostmi. Je to vlastně naše jedinečné spojení. Zahrnuje to naše energie jednak jako každé zvlášť, ale také energie nás obou, protože právě hned poprvé, co jsme se s Peťou potkali, tak jsme věděli, že je tam nějaké souznění, nějaké napojení a rozuměli jsme si na energetické rovině, rozuměli jsme si v jakémkoliv tématu, které přišlo, a výsledkem je tady, že se potkáváme u Prohlédni vesmírnými záležitostmi. Proč vůbec Prohlédni vesmírnými záležitostmi? Protože je to vlastně spojení našich projektů. Já jako Hanka Hanáková jsem autorkou projektu Prohlédni za od iluzí k neomezeným možnostem. A teďka teda Peti, jestli můžeš. Krásný den, ahoj. Já jsem Petra Ízrová, mým projektem jsou vesmírné záležitosti, kde provázím ženy i muže úrovněmi těla, mysli a energie, tak aby byly v souladu nejen v těle, ale i v životě. Krásný. No a tou mojí linkou je svítit na ty iluze v našich životech, to, pod čím si třeba můžete představit různá přesvědčení, předsudky, očekávání, různé limity, které nás omezují, svazují nás a vlastně nám nedovolují žít ten náš plný potenciál, který je v nás skrytý, ty neomezené možnosti. A snažím se právě toto ukazovat ty souvislosti. No a proto se takhle krásně prolínáme, protože máme podobné úhly pohledu a ta naše povídání, besedování, které máme tak rádi, ty témata ještě rozvíjejí. A tak jsme se rozhodli stvořit tento projekt a dnes přicházíme s tématem jaro jako čas znovuzrození. A ono to znovuzrození může mít pro každého různé významy. Někdo jej může vnímat třeba z pohledu křesťanství, ale my s Haničkou jej vnímáme jako místo pro každý den, pro každý okamžik. A jaro je právě obdobím, které velmi otevírá tento náš potenciál a podporuje ho. Takže to je vlastně důvod, proč teďka naše první téma tohohle online besedování je jaro jako čas znovuzrození, protože to prostě nabádá tohle období k tomu, aby se zrodilo něco nového, aby se probudilo něco nového, pustilo se něco starého, už nefunkčního, neprospěšného, stejně jako jaro, nebo ano jaro, ale příroda na jaře se začíná probouzet a otvírá se prostě všem těm možnostem a svému nekonečnému potenciálu. A tady zrovna v této fázi bych tě možná, Peti, poprosila, jestli by si řekla svoji specialitku, a to jsou, doufám, že to řeknu správně, generativní energie. Jestli bys mohla přiblížit, co to znamená. Určitě. Jaro vlastně skrývá velký potenciál a jeho energie vlastně souvisí nejen s ročním obdobím a s tím, co se děje v přírodě, to, co můžeme vidět, že po té zimě, kdy ta energie byla stažená do kořenů,
tak nyní vlastně stoupá nahoru a zvětšuje se její potenciál, který narůstá. A tak, jak jsme v zimě ideálně nechali některé ty věci odejít, zemřít, aby se vytvořil prostor pro to nové, tak nyní právě je ten čas, kdy to, co jsme zaseli nebo teď zasejeme, aby mohlo růst a vzkvétat. A nejen na úrovni přírody, což vidíme, ale třeba i na úrovni těla, mysli a vůbec naší životní linky a cesty. Je něco, co bys k tomu chtěla, Hani, doplnit? Já se teďka jenom kochám, protože to jsou nádherný prostě energie. Tyhle věci se dějí, samozřejmě ty cykly přichází i v průběhu roku, ale právě to jaro nám otevírá obrovský prostor a velmi nás v tomto podporuje na jakékoliv úrovni. Takže ve chvíli, kdy my chytneme ten zcela přirozený rytmus, tak můžeme plynout na té vlně. Když úplně to načasování nevychytáme, tak potom se zbytečně trápíme a drhne to. Takže to je také jedna z věcí, proč my jsme s tímto tématem do toho prostoru chtěli přijít. Ale tady mi k tomu chodí ještě myšlenka, že samozřejmě je vhodné využít ty energie, které jsou zrovna aktuálně podporovány přírodou, co je vlastně tak jako přirozené nastavení, ale abychom si z toho třeba neudělali nějaký předsudek nebo nějaký limit, že když se zrovna netrefíme v nějaký třeba období jara, který je ideální pro nějaké změny, takže v jiném období by to tak jako fungovat nemuselo. Tak to jsem jenom cítila jako potřebné to tady říct, aby se z toho neudělal nějaký limit a předsudek. Ale samozřejmě, když se napojíme na tu přírodu, napojíme se na její přirozené cykly, napojíme se i na své přirozené cykly, aby to tak prostě jako hezky ve flow proudilo ty energie, tak já si myslím, že ve chvíli, kdy se takhle nacítíme, tak naše těla automaticky ucítí, v jaký chvíli je co správný dělat. Že teďka na jaře to všechny budí, že jo, aniž bychom se nad tím nějak zvlášť zamýšleli, tak prostě je jaro, všechno rozkvítá, sluníčko, tak jasně, že i ten člověk je nějak v rozpuku. Takže to jsou vesmírné záležitosti. Ano, zcela přirozeně přichází možnost pro změny. A samozřejmě načasování na těch různých úrovních má každý z nás individuální. Nicméně, aby z toho nevznikalo takové alibi naší mysli, tak si myslím, že na jaře je pro každého z nás nějaká změna připravena. To jaro už je k tomu tak jako předurčeno. Abychom tam vyvážili takové to, je jaro, musíme a zároveň, no ale je to individuální, já tady nic necítím, tak když dojdeme do té rovnováhy, tak si myslím, že na nějaké úrovni vždycky pro nás je něco prostě připraveno. Určitě. A teďka mě to táhne právě k té lince znovu zrození. Proč znovu zrození? Ty jsi na začátku zmiňovala, že si pod tím každý samozřejmě může představit něco jiného. Obvykle to může být spojováno až s takovými třeba, já si chci říct, heroické zkušenosti. Třeba když se řekne, jo, znovu zrození, já jsem se znovu zrodila, tak to může někomu evokovat, že přežil vlastní smrt, že se opravdu stala nějaká zásadní proměna u toho člověka, že odteď prostě vykračuje dál jako nový člověk. Ale nemusí to zároveň být až tak jako drastické, takový drastický krok, který by měl vést k nové fázi, k tomu znovuzrození. Ale my právě spolu s Peťou vnímáme, jak se taky říká na začátku, že to znovuzrození může být
přirozenou součástí našeho každodenního života. Může to být něco, čeho si ani jako nevšímáme, přitom to můžeme mít před očima každý den. Třeba typicky nádech, výdech. Každý nádech je přivolání nové energie do našeho těla. Každý výdech je, že z toho těla něco odchází. Ani si to neuvědomujeme a už to takhle na nás může působit. Samozřejmě pokud tuhle praxičku podpoříme takovým malým zvědoměním, uvědoměním, že když se nadechujeme, tak opravdu jako přizýváme tu novou sílu, to uvolnění, novou energii do nás. A hnedka dojde k takové jako očistě a povzbuzení a s každým výdechem může vycházet to, co už v sobě nechceme. Může odcházet třeba stres, napětí, tlak, aby se tam mohlo udělat nové místo nebo udělat místo pro novou energii, třeba to uvolnění. Takže i toto by šlo brát jako znovu zrození, vlastně udělání prostoru pro něco nového, aby přišly nové příležitosti, nové možnosti. A mně přijde ještě krásné to připodobnění vlastně té zimy jako smrti, kdy jsme se stáhli do těch kořenů, kdy jsme v dnešní době jako trošičku horší, ale kdy jsme vlastně měli víc toho času na takový ten ponor do toho nitra, do toho rozjímání, kde jsme si mohli zvědomit vlastně, co nám vyhovuje v tom životě, co nám nevyhovuje. A vlastně i tak si jako představit ty naše sny, plány a vize, kam bychom chtěli tím životem směřovat, nebo kde nás to volá, protože přeci jen je to klidnější období a tak jsme mohli ledacos pocítit. A právě nyní je ten čas, kdy se to všechno otvírá, energeticky otvírá. To znamená, kdy se nadechujeme a můžeme opustit a vydechnout to staré, to, co nám neslouží. A také se prodlužují dny, takže se hlédnout po světě a podívat se, jaké možnosti tady vlastně pro nás jsou. A nemusíme ani tak složitě hledat, protože pokud jsme otevřeni, tak ten vesmír nám nesmírně rád nabízí v podobě synchronicit. A ono je potom jenom na nás, jestli nějaký ten krok nebo krůčky uděláme, a nebo jestli se budeme držet toho starého a tím to ale nepropouštíme. Takže my tady máme možnost prostě takhle krásně tvořit v souladu s tou přicházející energií. Mně se chtělo říct úplně, mám takovou připomínku k tomu, teď, když jsme s Peťou šli natáčet, já to musím prásknout Peti. Tak jsme si říkali, když právě jedna bude povídat a přijde nám impuls, jako vyjádřit se, k něčemu doplnit, tak jakože uděláme gestičko. Tak to jsem se udržela. Ale právě, jak si povídala o tom, že když nepropustíme to staré a nefunkční a neotevřeme se novým věcem, tak samozřejmě je tam ten holý fakt, že prostě nic nového nemůže přijít, když nic nepropustíme. Ale proč by vlastně někdo měl chtít, aby přišlo něco nového? Proč se nejde spokojit s tím starým? Jo? A to teďka ještě nejsem jakoby v té rovině taková ten hraniční bod, který by šlo označit třeba i objektivně ta smrt,
ale opravdu jakoby ta fáze toho starého způsobu žití, starého způsobu vnímání, naučených vzorců chování. Prostě já to vnímám tak, že když můžete si představit, jako kdybyste byli dostihoví koně, měli na očích klapky a věděli, že před váma je jenom ta vaše dráha, po který jdete. Je to prostě váš život, vaše nalajnovaná cesta. A vy nevíte, že okolo je něco jiného. Vy prostě máte klapky, máte cestu a jdete. A tohle v našich životech můžou způsobovat různá přesvědčení, různá dogmata, předsudky, různá očekávání, jak jsem zmiňovala na začátku, ale my vlastně nevíme, že to jsou tady tyhle ty omezující věci, protože žijeme v nějakým nastaveným fungování, v něčem jakoby starém, pořád žijeme v tom, co si kultivujeme několik let furt dokola ty stejný vzorce chování a uvažování. A přitom stačí, jenom aby jsme se zastavili, zvědomili a řekli si, aha, teď počkej, já mám vlastně klapky na očích a jdu tady jenom po jedný teďka nevím, jak se to správně řekne, prostě jenom tu jednu trasu mám. A co když je něco víc? Takže začneme pak odendávat ty klapky a zjistíme, aha, tak tady je ještě dráha vedle mě a tamhle taky a tamhle je hlediště a tamhle prostě najednou, aha, vlastně celý dostihový areál, celé město a tak dále. A zjistíme, že to, že když jsme měli jenom ty klapky, které pro nás předtím byly celý svět, takže to bylo třeba jen přesvědčení. A proč teda je dobrý zbavovat se starého a otevírat se novým možnostem, novým příležitostem? Protože si myslím, že jednak asi nikdo nechce celý život prožít jako dostihový kuň na jedné trati, ale hlavně to není v souladu s naší přirozeností, protože my jsme bytosti, který mají neomezený potenciál, máme neomezené možnosti a tím, že si nedovolujeme přijímat nové varianty života a uvažování, tak se vlastně sami popíráme. Tak, konec filozofického okénka. Já jsem měla potřebu to říct, aby to tady zaznělo i v touhle souvislosti. Proč se vlastně otvírat tomu znovu zrození? Proč se otvírat těm novým možnostem? Aha, mně k tomu ještě přichází takové doplnění, že kromě toho, že vedle té dráhy, kde běháme s těmi klapkami, se vlastně nachází velmi šťavnatá a výživná tráva a vedle se prostě nachází další a další možnosti. A stejně to platí třeba i pro ty procesy v našich tělech, kdy je obrovská škoda, že pokud to tělo k nám vysílá nějaké impulzy, které jsou nepříjemné, protože třeba bolí, pne, táhne, tak skutečně takové klapky na očích za mě jsou, že si ten člověk vezme nějaký prášek a neřeší to. Dneska mě bolí hlava. Dneska mě zase bolí hlava. Za 3 dny ho zase bolí hlava. Jo? A co by se stalo, kdyby si ten prášek nevzal a raději by našel jinou možnost, kterou by zkusil a ona by ho někam posunula. Možná by se to nevyřešilo úplně, ale otevřela by se nějaká nová cesta a možná by to nebyla jenom ta dostihová kolej, ale příjemná procházka lesem. Určitě. Otvírat ty možnosti, protože přesně
nemusím běhat po té jedné lince, nemusím jíst tu růžovou pilulku na bolest, ale něco se stane, i když se to nevyřeší třeba hned teď, ale otevře mi to Mhm. velkou spoustu dalších impulzů a informací, které mi ten vesmír posílá. A to je právě Mhm. to, když se začneme otevírat i jiným možnostem. Mhm. Mhm. Mně tady k tomu chodí další takovej pointík, že vlastně určité to znovuzrození přichází vlastně po každé noci. Každý den je, každý den nás čekají nové příležitosti. Každý den je vlastně nová příležitost začít žít. A možná k tomu budeš mít možná ty víc souvislostí. No, já to jenom zkusím rozvinout. Prostě my každý ten den můžeme začít jinak. My už, když ležíme v té posteli, tak se můžeme rozhodnout o tom, že ten den může být jiný a můžeme se zrodit do jiného dne, než třeba byly ty dny minulé, nebo minulé nějaké období. A tím se vytvoří zase nějaká interakce trošičku jinak. A možná jenom třeba jak to udělat pro naše diváky je začít si všímat toho, co se opakuje. Začít si všímat toho, co se opakuje, zvláště tam, kde teda se mi to třeba úplně nelíbí, kde bych se ráda někam posunula, nebo něco, co mě velmi trápí, ať už je to fyzické, nebo psychické, nebo emocionální, nebo jakékoliv, tak si prostě začít všímat těchto opakujících se mechanismů a toho, jak s nimi pracuji, jak na ně reaguji. Mhm. To by možná mohlo být takové praktické cvičení tady pro jaro jako čas znovuzrození. Mhm. Mhm. Napadá tě ještě Hezký. něco, Hani, k tomu našemu povídání? Mě akorát napadlo, že by se vlastně k tomu každému dni dalo doplnit, že nejen, že vlastně nové možnosti a znovuzrození je každý den, ale vlastně to může být každý okamžik. Že my se můžeme v každý okamžik rozhodnout, že můžeme chtít něco jinak. Že třeba teďka mě napadá jako taky konkrétní příklad, že nás velmi často trápí, že třeba něco plácnem, nebo že třeba i ublížíme slovem a máme pocit, že se to s námi jakoby potáhne dál. A teďka už naskakují různý mechanismy hlavy, teďka nastupuje vina, stud a podobné emoce a zavřeme se. A místo toho, aby jsme zjistili po 10 letech, že takhle už nechceme fungovat a nechceme nad tím takto přemýšlet, tak se vlastně stačí rozhodnout třeba s následujícím nádechem. Že už v té další chvíli, v tom dalším okamžiku můžeme sami začít vnímat jinak. Můžeme začít vnímat jinak celou tu situaci, kterou jsme prožili. Vlastně když jsi i naťukávala téma smrti, po který přichází znovuzrození, tak taková malá smrt by vlastně mohla být předtím, než se rozhodneš v další chvíli začít jinak. Já jsem i slyšela takové jako, nevím jestli úplně techniky, ale že teď jak to říct, v podstatě ještě jak jsi taky říkala, že po každé noci následuje znovuzrození, tak je taková metoda, kdy jako každý den umřeš.
jako ve svém vědomí, že uděláš tlustou čáru, necháš odejít všechno, co ten den přišlo, necháš odejít ve vděčnosti to, co jsi prožila a další den se narodíš prostě do nových možností. Samozřejmě tohle si myslím, že je možné až na nějaké úrovni vědomí, když sami se sebou lidi pracují už delší chvíli. Takhle kdybychom někomu řekli na ulici, hele, večer zemři a ráno se znovu naroď, tak a nás dívali jako na blázna. Tak to téma té smrti je takové ve společnosti velmi děsivé, tak je dobré s ním zacházet tak jako opatrně. Ale tady to příměří, že my skutečně se můžeme rozhodnout pro něco, co nám nevyhovuje a nechat to odejít, tedy umřít v tomto kontextu a pokusit se to ten další okamžik, další den, další nádech udělat prostě jinak. A to neznamená, že už je to definitivní a že to takto musím dělat pořád, ale nacítit si ty kvality toho rozhodnutí, dát si také takovou jako trpělivost s pozorováním, jak to reaguje, protože ono, než se to propíše, tak to taky nějakou chvilku může trvat. A nebo si jenom navnímat, jak se v tom cítím, jaká byla reakce a příště zkusit něco jiného a vyhodnotit si to, protože život není jen černý nebo bílý, ale on je prostě nádherně barevný. Pokud si ty barvy ale dovolíme používat. A ve chvíli nějakého toho rozhodnutí jsem přesvědčena o tom, že prostě přijdou nějaké synchronicity a otevře se tam ten prostor pro něco nového. Otázkou ale je, jak my se v tom cítíme, protože často, když něco nového začíná, tak my se v tom necítíme zcela komfortně a naše mysl to často vyhodnotí jako, že je to špatně, protože my jsme zvyklí hodně hodnotit a porovnávat, posuzovat. A tady bych byla velmi opatrná, aby jsme zbytečně a hned neutekli od něčeho, co je pro nás daleko větším přínosem, než bylo to staré, co se pokoušíme nechat odejít a zemřít. Takže mě k tomu teďka chodí taková možná i závěrečná věc, která by to celý mohla jako energeticky uzavřít, vlastně otevřít se do důvěry, že právě všechno se děje tak, jak má, že když má něco odejít, tak to odchází právě ve chvíli, kdy má, protože je pro tebe připraveno něco nového a není potřeba se toho právě bát a děsit a zavírat se těm novým možnostem, protože pokud se ti to už jednou ukáže, jako v poli tvých možností, tak to pro tebe připravený je. Chtěla bys ještě něco dodat, Pětí? Asi ani ne. Myslím, že to bylo řečeno docela dost, že každý si vybral, jestli ho tam něco cvrnklo do nosu, nebo ne. Pokud na nás máte nějaké otázky, tak je k nám určitě směřujte, nebo třeba i témata, která by vás zajímala. Uvidíme vůbec, co tento prostor do budoucna vytvoří. My se těšíme, jsme také zvědavé. A já myslím, že pro tento čas, pro tohle jaro, pro tohle znovuzrození, asi nastává čas se rozloučit a nechat tento prostor každému k jeho tvoření.
Jenom bych možná ještě technicky podotkla, že tady ta online beseda bude dostupná jednak u Peti ve skupince Vesmírné záležitosti na Facebooku a u mě ve skupince Prohlédni za od iluzí k neomezeným možnostem. A tam se nás můžete ptát na cokoliv vám budou přicházet prostě myšlenky nebo nějaké kontemplace nebo aha momenty a obě s Peťou vám moc rádi odpovíme. Můžeme rozvinout další debaty. Ano. Takže my vám děkujeme za pozornost. Pokud jsme vám něco vnesli do jarního období, tak nás to moc těší. A těšíme se třeba příště. Přesně tak. Tak jo, děkujeme vám za pozornost a přejeme vám krásný čas znovu zrození. Krásný čas. Ahoj. Ahoj.